Ne. Dělej vám. Nebrej mě fotit, prostě. Nefotím tě. Ne, mi otevříte. Když nebude dělat video? Mě to tam chvilku díl. Ona by dělat video. A teď. Hele, jsi byl zelený. Nebylo? Co se zamkla? Můžeš tam nechat. A netlač na ty kliky třeba? Tlač? Takhle. Ty tam tu druhou kartu. Ne, vem si druhou kartu od Ráčku. To nefunguje, jak budeš juráčit. Neruš! Ty už to uděláš jednou. A ještě jednou, Ondro. Počkej tam. Hodiny jsem tady, ale A mojí kartou.